Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás Bohův a tohleto je mé 400. video. 400 videí jsem nahrál na YouTube, jej! A to už je si myslím hodně velká řádka videí. Obrovská řádka videí. Víte, co to je? 400, to je 400. To je 4 a 2 cigáni a 2 nuly. To jsou čtyřky, to jsou dvě ženy s dvouma prsama, dvojkama, čtyřkama a dvě plochy k tomu. To jsou prostě čtyřky. Opravdu je to hodně videí, co se všechno událo za tu dobu. Spoustu videí jsem natočil, párkrát jsem se ožral, popálil jsem si ksicht, dodělal jsem vysokou školu, přestěhoval jsem se dvakrát. Spoustu věcí se udělalo za tu dobu, co působím na tomhle kanále a co jsem natočil, nahrál a komentoval 400 videí. Doufám, že se vám to líbilo. No a dneska budeme hrát špelunky. Špelunky. Takže já tady kliknu na start. A už nám tady hraje 8-bitová úžasná music. A jestli si dobře vzpomínám, tak jsem dostal request na tuhle tu hru. A toto je hra, kde budeme sbírat určité věci, těžit, různě se proplítat nějakýma dolama. No a všechno to vypadá zaobalený do starého oldschoolového retro stylu grafického. A já... Ou, počkat, že tímhletím skáču. Tak dobře, už jsem je rozesračkoval. A já přesně nevím, co je tady jakoby... Au, co je tady přesně... Já se můžu chytnout. Co je tady přesně účel této hry? Ale vypadá to hodně zajímavě a... Proto... Si myslím, že bude dobré, když se na to podíváme, natočím to a trošku se u toho užijeme. Já teda momentálně musím sbírat nějaký hovna. A doufám, že tady budu moc nějak logicky... Jo, dobře. Logicky se dostat na ty ostatní zmrdy, které jsou pode mnou a nějak se tady s ním spolu propasujem. Moc neumím ještě ovládání. Z jednoho prostě... Proč je tady past? Proč je tady... Do prdele, vole. Normálně pavoučí síť, jak vole černošská mrtka sporna. Rozlíná se to od druhou krohu, lepí to. Tak a já si můžu vybrat momentálně. Počkej. Já to hraju totiž na gamepadu, abyste věděli. Takže je to přece jenom pro mě trošičku těžší. Ne, tak to nemůžu. Kam půjdem? Půjdeme dolů. Co myslíte, jak bych to měl udělat? Mám se dostat nahoru? Ne, já půjdu tady doprava. A tady jsou ty zlaté věci, které my musíme těžit. A já když si vyberu bombu... Aha, dobře, tak jsem tady vyhodil lano. Ty vole, vyskočilo ze mě lano, vole, jak... Nudle z nosu. Od námořníka, vole. Do hajzlu. Tak nic, tady zkusím hodit tu bombu. Au! Už to buchlo. Ale evidentně můžu fungovat dál. Takže já zkusím ještě jednou takhle. Bum. Buchni. Tak, ještě jednu bombu budu mít. Moc nevím, co je tady přesně účel této hry. Ale vypadá to... A teďka bych to mohl odbouchnout. Bam. Počkej, můžu nějak? To je dobrý, já jsem sice vyhodil... Vyhodil lano. A už jsem to vzal, vidíte to? Pozbíral jsem nějaký penízky. A můžu se tam dostat nějak? Můžu, nemůžu? Nevím, uvidíme. Každopádně pokusím se dostat na druhou stranu, protože já jsem se tady trošičku zasekl, ono je to přece trošku těžší, ještě když to hrál na gamepadu, že jo? Tak se mi nedivte. Ale špilunky! Můžete mi říct, proč vypadám jak Teemo z League of Legends s čepicou, který se omylem zatoulal někam... O, oh, nepadej! Nepadej ty kurvo. Který se omylem zatoulal někam do hajzlu. Au! To piči, já jsem se zabil. Ne, nezabil. Žiju.
nice. Můžu nějak postupně ty věci ničit? Těžko říct, že? Počká, tady zkusím. Hop. A já už nemám ani lano, já jsem to posral. A můžu sprintovat, už jsem zjistil, jak můžu sprintovat. Jau, a je po mně. Co když vemu tady, tady to? Au, game over, co mě zabilo? Co mě jako zabilo, kurva? What is this shit? Špelunky. Start, jedem. Tam je opičák. Normálně opičák. A! Jak jsem ho rozjíbal, vole, se napíchal na pícháky. Hop. Já nevytlačím některé ty věci. Ale podívejte se. Hele, nemám si tady toho borca. Help! Help! A jak mám za tebou jít? Já možná vím, počkejte. Teďka se to bouchne. Bum. Ahoj. Aha. Tak já jsem mu zabil asi. To jsem nechtěl. Neřvi. Hlavně neřvi, prosím tě. Pojďte se, co jsem s ní udělal. To je tak, když pomůžete kurvě, vole. Ona se vám nevděčná, dívej. Tak, tady jsem to rozjebal. To jsem vzal taky. Už to po trošičku přicházím na chuť, ale. Já musím někam donést. Oh! Zabili jsme ho, nezabili? Princeznu odhodíme. Ty, já s ní hážu jak s kurvou lacinou. To je naprosto... Co děláš? Čumte se na tu píču. To je úplně vylizaná kurva. No. Můžu já tady nějak lovit něco? Nemůžu, že? A dá se nějaká jít jinam třeba? Počkejte. Hop. Ne. Ale je to prostě rozjemaný. Hop. Já tu kurvu vemu na záda. Mama, jestli ho odnesu do nějakého bordelu, vole. Kam já mám vůbec jít, ale? Odhodíme děvku. A... Jau, ne, ta bomba padla na tu kurvu! A ono to ostřilo na mě, a ono vypadá, že je po ní asi. Slečno? Ne, jo, můžu si tady, když je mrtvá. Au! Já s ní hážu, jak s laciným bramborem, vole. Normálně jak s pytlem hoven, tady s ní hážu v té jeskyni. Tady by viděli nějaký ochránci lidských práv, vole. A tak můžu si tady, když je mrtvá, ne? Kdyby ho nemohl vzít. Zkusíme tedy... Zkusíme tedy jít někde jinde, počkejte, tady je bedna. Hop! Doleva! Špelunky! A, děvku jsem hodil zase do hajzlu. Ha, bombu! Našel jsem tam bombu. To mi rozhodně může hodit. Bohužel tady teda nejsem schopný absolutně nic udělat. Ale co kdybychom vzali tu kurvu? Dělej. Ano, máš s tou kurvou odjeli zpátky nahoru. A už trošičku totiž vím jak na to.
šli bychom sem. Běž, kurvo. Jau! Já jsem umřel? Jak je to možný? Piči. Do piči zasraný špelunky, vole. Šmelináři, špinaví, špelunkáři, vole. Usmrdlený. Start, jedem znova. Já vůbec nemám nic, co je pointa tady této hry. Hrál jste to někdo z vás? Víte někdo, co je tady za pointu? A dostal jsem špagát. Špagát mi ale více méně k hovnu, když ani nevím, jak ho pořádně hodit, že? Když ho můžu hodit maximálně nad sebe, vole. Můžu ho někde vyhodit? Hop. No, špagát hodím nad sebe, tak to je mi úplně k hovnu. Co když ho vemu? No a stejně zdechnu, vole. Můžu ho takhle rozjebat? Jo, já ho takhle můžu rozjebat, hele. Bam! Kurvo jedna. Já nemůžu nic chytit. Bam. Pavouk! Rozjebat všechny a už zase nemám ty, vole. Hele, tuhla. Bum. Už dovolil ho vyhodit? Podhodit to hovno? Kde je princezna? Já chci prince... Zasranej game over! Já to jebu, vole, to hrát nebudu. Pičovina, tak jsem si zahrál špelunky. A příště asi dáme něco novějšího. Tady toto je strašný retro, který jsem chtěl vyzkoušet. Bohužel moje hranice IQ nedosahuje potřebné míry, která je nejspíše asi 85, abych tohle tu hru pochopil a byl schopen nějak hrát, takže se vrátím zpátky k těm dementním hrám 21. století, kde hra dělá za vás úplně všechno. To je pro dementy, jako jsem já, a to budu hrát. Takže zatím čau!